A kde ho máš? Koho? No Sobotku. Stará Vranová o to viděla, tak to na mě nehraj. No vidíš, co děláš. Místo, abys opravil pojistky, tak si tady vymýšlíš kraviny. Jdi radši nahodit, prosím tě. Ty žárlivče. No, tak je to lepší, ne? Hele, nesnaž je to zakecat, Jitko. Co máš se Sobotkou? No dovol. Nic. Kecáš. Vranová nikdy nelže. Ale normální stará drbna to je. Akorát závidí. Aha, a co jako závidí? Že máš mladýho milence? Prosím tě. Já nejsem blbý, Jitko. Kde je? Ve skříni? Tak co, našel jsi něco? Spice. Nemyslíš si, já mám oči i vzadu. Už jsi ho našel, drahý? Nenašel. Buď je ten Sobotka hodně skladný, nebo asi... Promiň. Jsi paranoidní. A abych řekla pravdu, tak mě to docela uráží. Přijdeš si sem a osočíš mě, že dělám kdo ví co. A ještě Bůh ví s kým. Jsi blbec, víš to? Vím. Neumím si ale představit, že bys mě zahla. Hm? Mám z toho prostě nervy, tak jsem se šel podívat. Tak promiň. No jo, no tak stane se. Na jednu stranu je to docela hezký. Myslím jako, že ti nejsem lhostejná. Že je někdo, komu na tobě záleží. Klíče. Čí jsou to klíče? Já blbec. Nekouk jsem se pod postel. Jsi pravý. Já myslel... Nemysli. Mám tu klíče od mámy a ty hned vyvádíš. Tohle je pro ženskou opravdu potupa. Když o ní manžel takhle smýšlí. Hele, víš co, tak se pod tu postel klidně koukni. Můžu. No jistě, jinak neusneš. Tak co, vidíš něco? Není tam. No prosím. Připadám si jako idiot. Promiň. Moc mě to mrzí. No, to by mělo. Pojistky? Sobotka.